Centrální park na jižním městě v Praze 11 se dočká posledních větších revitalizací. V rámci dokončení jeho proměny by tak v prostřední části parku měly vyrůst nové stromy, altán, mlhoviště a také třeba občerstvení včetně kavárny. Podařilo se nám vysoutěžit dodavatele té střední části parku, která tvoří zhruba 2/3 toho parku. Ty práce budou zahrnovat především doplnění vybavenosti v centrální ploše parku, dále terénní úpravy a modelace, vybudování zpevněných ploch nebo úpravu komunikace a cyklostezky. Ten důvod je, že ten park potřeboval nějakou údržbu a rozvoj. Vznikl v podstatě v 80. letech a postupně se vlastně ten park proměnil, já bych řekl, v místo setkávání 21. století. Chybět by pak v poslední části revitalizace neměla například ani kavárna s prostorem pro pořádání kulturních akcí, veřejné griloviště, ale i stálé venkovní pódium. Když jsme seděli s panem architektem Sendlerem z Brna, tak jsme vymysleli variantu, že by tam mohly být takové betonové schodiště nebo sedáky, na kterých by mohli lidé v případě nějakého koncertu si sednout a poslouchat tu hudbu a tu kulturní akci. Do poslední ze tří úprav centrálního parku jižního města Praha investuje 75 milionů korun bez daně. Předchozí dvě revitalizace parku magistrát dokončil v roce 2012 a v roce 2019. Proměna poslední části parku by pak mohla být hotová koncem příštího roku. V této chvíli je vybrána firma, která by měla převzít staveniště a začít ten park revitalizovat. Pokud dojde k té předávce ještě v letošním roce, tak ta doba podle smlouvy je 15 měsíců. Po dokončení modernizace parku, jehož pozemky vlastní hlavní město, by pak správu centrálního parku na jižním městě měla převzít radnice Prahy 11. Kristýna Svobodová, Televize Praha.